Ahoj, vítejte na fdrive.cz. Já právě sedím opět ve zbrusu nové elektrické Škoda Enyaq iV verzi 80, to znamená s tou největší baterií s kapacitou 82 kWh a reálnou kapacitou využitelnou 77 kWh a v té, řekněme, střední výkonové verzi, která má stále jenom náhon na zadní kola, nejedná se tady o čtyřkolku, ale je v takřka plné výbavě. A já jsem využil této možnosti při otevření nabíjecí stanice Ionity v Praze v Nupakách, nebo u Prahy v Nupakách, kde Škodovka toto auto nyní má, abych se podrobně podíval na interiér a ukázal vám detaily interiéru, které třeba mohly zapadnout, nebo na které nebyl úplně čas na té tiskové konferenci, na které jsem byl na začátku září v O2 aréně. Tak pojďme na to. A takováhle je Škoda Enyaq iV a jeho interiér. Celkově musím říci, že interiér se opravdu hodně povedlo. Já už jsem si tady měl možnost s ním podrobně pohrát a celkově z toho auta mám mnohem lepší pocit než v případě Volkswagenu ID.3, kterému vládnou bohužel tvrdé plasty. Škoda Enyaq iV je v tomto ohledu výrazně lepší. Tak se pojďme podívat, kde vlastně jsou měkčené plasty pro ty, co to zajímá. Měkčené plasty jsou jak tady na dveřích, tak tady, a opravdu hodně měkký plast, to je opravdu super. Tady to je taková jemná textilie, velmi příjemná na dotek, která je kolem celé přístrojové desky, vypadá to moc pěkně. Tady ta část je plastová, ale vypadá velmi hodnotně, vypadá to jako broušený hliník, vypadá to pěkně. Spodní část přístrojové desky už je potom plastová. Výplně dveří jsou ale ze stejné příjemné tkaniny, takže je to také měkčené, měkké, hezky. Takže co se týče vnitřní části, potom střední konzoly, tak tady to je také měkčené. Samozřejmě loketní opěrka také měkká, takže v tomto ohledu jsou materiály velmi, velmi pěkné a Škodovku za to musím pochválit. Také chválím za klasická tlačítka na volantu, nejsou tady tak kapacitní, které má Volkswagen, takže to je za mě rozhodně lepší řešení. Velmi se mi líbí velké panoramatické sklo, samozřejmě ne tak velké, jako mají Tesly, ale třeba srovnatelné s mým e-tronem, to rozhodně je a v tomto ohledu velmi pěkné. Vidíte, že tady to auto má i příplatkové zástěnky vzadu na oknech, což se bude hodit zejména, když máte děti. No a pokud se podíváme na srovnání s Volkswagenem ID.4, tak ten deklaruje, že na zadní sedačky se dají dát 3 Isofix sedačky vedle sebe. Tady ale vidíte, že máme jenom 2 Isofix místa, takže otázka, jestli to není jenom otázka přeprodukčního vzorku, anebo v Enyaqu budete mít možnost mít vzadu jenom 2 sedačky. Tady ještě, co se týče úložních prostor, tak zde je velká výhoda v tom, že tento panel je stejně jako třeba v Hyundai dvojitý a tady dole je potom ještě ohromný odkladací prostor na věci, opravdu je tady hodně místa, když tam dám ruku, tak uvidíte, že toho místa tady je fakt hodně. Takže v tomto ohledu toho místa je fakt dost. Tady potom jsou bezdrátové odkládací přihrádky pro 2 telefony. Jsou tady USB-C konektory. Tady potom vidíte přihrádku na mince a tady malinkatá řadící páka nebo spíš volič, kterým se volí směr jízdy, případně do Bčka rekuperace. Takže v tomto ohledu velmi, velmi pěkné. Ještě tady zastavím u odkladací přihrádek ve dveřích. Tady překvapí, že jsou zevnitř měkčené, je tady, není tady plast, ale je to tady hezky protežené kobercem, takže když si tam dáte nějaké tvrdé věci, tak vám nebudou rachtat, což je také příjemné. Takže v tomto ohledu mě ve všech směrech Škodovka velmi milé překvapuje. Tady se potom ještě zaměřím na jednu věc, která tady je neobvyklá, to je samozřejmě ten velký head-up display pro AR rozšířenou realitu a tady je takové malé hrazení. Vypadá to zajímavě a v akci to zatím není možné vidět, zatím to nefunguje, toto je prototyp samozřejmě. A s tím, že pokud se podíváme zde, tak zde asi, co se týče těch věcí, asi nic moc zástěnek, asi nic moc zajímavého neuvidíme. Co se infotainmentu týče, tak ten je na svém místě drží velmi pevně, vůbec se ta obrazovka nehýbe, ani když s ní silně hýbu. A tady vlastně máme jenom jedno kapacitní tlačítko na zapnutí,
a vypnutí infotainmentu a potom tady vlastně dotyková plus minus linka. Trošku zvláštně vypadá poměrně malý displejík před řidičem, na kterém se zobrazují základní jízdní údaje, ale ono to vlastně nevadí v případě té případkové výbavy, když budete mít ten head-up display, tak se tam bude všechno zobrazovat a na ten malý display v podstatě asi moc koukat nebudete a ten infotainment display je potom ohromný, takže v tomto ohledu asi není vůbec žádný problém. Pokud se podíváme na sedačky, tak tyto jsou elektricky stavitelné. Kombinace kůže, respektive koženky a je tady nějaký semiš nebo alcantara, vypadá to velmi pěkně, jsou hezky ergonomicky tvarované s poměrně dobrým bočním vedením v bedrech, boční vedení potom dole už není takové, ale není to sportovní auto, takže bych to neviděl tak špatně. Každopádně opravdu v tomto ohledu velmi, velmi povedený interiér a ten druhý pohled musím říci, že je velmi pozitivní a ještě se o to víc těším na Škodovku Enyaq iV, která vypadá hodnotně a v dané cenové relaci. Ještě jsem samozřejmě neměl možnost vidět zevnitř ID4, ale vypadá to, že by stejně jako je třeba Škodovka prostornější, tak by mohla být i lépe zpracovaná, což v koncernu určitě bude působit zajímavé tenze. Tolik tedy druhý pohled na Škodu Enyaq iV v interiéru, je jakýsi podrobnější pohled. Já se ještě podívám dozadu, kde je poměrně hodně místa. Vidíte, že jsou tady takovéhle zástěnky nebo kapsy na mobil a další předměty. Je tady dokonce takovýhle malý stoleček, což se může hodit. Jsou tady vzadu úchytky na tablet a potom tady, jak už jsem říkal, ta případková zástěnka, která se hodí zejména pro děti. I zadní sedačky jsou velmi pohodlné. Je tady potom i takto standardní loketní opěrka s držákem na nápoje a tady je potom průvlak, což se bude hodit zejména na lyže. Takovýhle pohled, pokud to dáme do širokou úhla, se potom nabízí pasažérům ze zadních sedaček. Okno není přímo nad jejich hlavami, končí někde nad uprostřed mezi předními a zadními sedačkami, takže ten pohled nahoru není úplně možný, ale i ten výhled je celkem fajn. A celkově se jedná o moc hezké a prostorné auto. Ještě se podíváme tady vzadu na výduchy klimatizace, regulaci, třízónová klimatizace a potom tady jsou ještě dvě malá USB-Cčka i pro pasažéry na zadních sedačkách. Tolik tedy úplně všechno o Enyaq iV. Ještě jsem vlastně nezaznamenal, nebo ještě jsem tady nezmínil věci na, nebo plasty na zadních sedačkách. Na rozdíl od předních, tady už je tvrdý plast, už to není měkčený plast, ale pořád tady máme tady ten hezky vypadající plast stříbrný a potom tady to tapecírování tím měkkým materiálem, který je velmi pěkný. Takže i vzadu to působí hezky, hezky hodnotně a to auto působí celkově dobře. Tolik tedy opravdu už všechno o Škodě Enyaq iV, co se týče interiéru a já vám děkuji za pozornost a pokud se vám tato videa líbí, tak budu rád, pokud nám dáte odběr na YouTube na fdrive.cz. Mějte se hezky, ahoj.